Ahoj, vítám vás u nového videa. Náš svět je šílené, záhadné a děsivé místo. I kdybychom věnovali celý život cestování po celé planetě, existují ohromující místa, o kterých se nám ani nesnilo, že existují. Příroda totiž nedbá na žádná pravidla. Vstupte do světa plného tajemství a nevysvětlitelných jevů, kde se běžný údiv mění v hluboké úžasnutí. Představte si mystické místo v hlubinách oceánu, zahalené tajemstvím, kde lodě a letadla náhle a beze stopy mizí, jako by byly pohlceny neznámou silou. Nebo tajemné hory, kde se v jejich tichu stále rozléhají kroky prehistorických obrů. Připojte se k nám na vzrušující cestě, kde odhalíme 10 míst, která se vymykají jakémukoliv vědeckému pochopení a přesto jsou neoddělitelnou součástí našeho úchvatného světa. Číslo 10. Vařící řeka. Jak název napovídá, tato řeka doslova vře. Nachází se v hlubinách Amazonie a měří zhruba 4 metry na délku. Na rozdíl od jiných známých řek na Zemi, je vařící řeka výjimečně horká. Její teplota je natolik vysoká, že vstup jakéhokoliv zvířete nebo člověka do ní znamená okamžitý konec. Pokud do ní nešťastnou náhodou spadne zvíře, je velmi rychle zasaženo extrémní teplotou vody. V důsledku toho není schopno uniknout a bohužel v takové situaci zpravidla nedokáže přežít. Vědci tvrdí, že voda v řece může dosáhnout teploty až 91 stupňů Celsia, ale bohužel neví proč. Obvykle, když je voda v řece horká, vědci to připisují vulkanické aktivitě, ale to není tento případ. Nedávno vědci přišli s teorií, která by mohla vysvětlit tento neobvyklý jev. Domnívají se, že horká voda z podzemí proniká skrze zlomy a zahřívá řeku, čímž ji mění na geotermální systém, jaký na Zemi dosud nebyl viděn. Číslo 9. Mimozemská jeskyně. Některé části Země byly před lidmi skryty po miliony let. Naštěstí se jedno takové podařilo odhalit a výzkumníci našli něco fascinujícího. Na jihovýchodě Rumunska se nachází jeskyně, o které se věří, že byla skryta před světlem více než 5 milionů let. V důsledku toho má tato jeskyně atmosféru odlišnou od té, kterou známe na Zemi. Byla objevena skupinou pracovníků, kteří zkoumali oblast pro instalaci elektrárny. Prováděli zkoušky půdy v oblasti, aby zjistili, zda je bezpečné stavět tak velkou strukturu. To je dovedlo k jednomu z nejpodivnějších míst na Zemi. Sestupující úzkou šachtou a procházející řadou tunelů dorazili do komory s jezerem plným syrovodíkové vody, která voněla jako schnilá vejce. Vzduch uvnitř byl toxický a plný sulfanu, který je 100x více nebezpečný než oxid uhličitý. Navzdory úplné absenci světla a jedovaté atmosféře, jeskyně hýří životem. Nalezneme zde celou řadu pavouků, štírů, drobných korýšů, pijavic a stonožek, které vděčí za svůj život zdejším tvrdým podmínkám, které by byly pro ostatní tvory smrtelné. Výzkumníci objevili asi 33 druhů, které existují pouze uvnitř této jeskyně a nikde jinde. Tato stvoření se adaptovala na přežití v syrovodíkové atmosféře a živí se pěnou, která se tvoří na kamení. Číslo 8. Jezero Karačaj. I když se Sovětský svaz rozpadl, jeho dopad je cítit dodnes. Bylo by možná lepší, kdyby zůstal trochu déle, aby viděl následky některých svých negativních akcí. Uvnitř jedné z továren na jaderné zbraně se nachází jezero plné radioaktivního materiálu. Jezero Karačaj je místem s nejvyšší koncentrací radioaktivního odpadu na planetě. Je tak toxické, že není třeba se ponořit do vody, aby člověk pocítil jeho toxicitu. Stát u tohoto jezera jen hodinu je dost na to, aby zabilo dospělého člověka. Sovětský svaz využíval jezero Karačaj k vypouštění jaderných odpadů, což vedlo k většině problémů, které dnes zažíváme. V roce 1957 došlo v továrně k výbuchu, který rozptýlil radioaktivní částice do jezera a okolní oblasti o rozloze 23 000 km2. 3 roky poté vyschly vody jezera,
a radioaktivní prach byl rozfoukán až do vzdálenosti 450 kilometrů. Dnes je voda pokryta betonem, aby se zabránilo podobným katastrofám, ale jezero je stále tak toxické, že se mu ani Černobyl nevyrovná. Číslo 7. Dvojitý strom v Piemonte v Itálii. V Itálii, v oblasti Piemonte, se nachází jedno z nejneobvyklejších míst na světě. Možná ani neuvěříte, že něco takového existuje, dokud se nepřesvědčíte na vlastní oči. Tato venkovská krajina se může pochlubit třešní, která vypadá normálně až na to, že roste na Moruši. Ano, slyšeli jste správně. Jediný kořen hostí dva rozdílné druhy ovoce. To nejenže není normální, ale zdá se to být nemožné. Není to první parazitický strom, který roste z jiného, ale obvykle jsou mnohem menší a po čase umírají. Dvojitý strom v Sorso je jiný. Třešně a moruše jsou plně vyvinuté a zdravé a každý strom rozprostírá své větve do vzdálenosti 5 metrů. Nikdo neví, jak k tomu došlo, a vědci jsou stále zmateni. Místní lidé říkají, že pták mohl schodit semeno třešně na morušovník, čímž je donutil k společnému soužití. Je možné, že tento vetřelec vypustil kořeny, které pronikly do dutého kmene a dosáhly až k zemi. Ale je to pouze spekulace, protože stále neexistuje oficiální vysvětlení tohoto fenoménu. Číslo 6. Ďábelský trojúhelník. Když se diskutuje o záhadných místech na Zemi, tak žádné není záhadnější než Bermudský trojúhelník, známý také jako Ďábelský trojúhelník. Toto děsivé místo, kam lodě a letadla odvážně vstupují, jen aby zmizely beze stopy, si vysloužilo pověst místa plného neštěstí. Přesný počet ztrát se nedá spočítat kvůli jejich obrovskému množství. Ale odhady hovoří o více než 300 lodích pohlcených touto prokletou oblastí. Vezměme například parník Mary Celeste, loď, která se stala synonymem pro jednu z největších námořních záhad. Vyplula 7. listopadu 1872 z New Yorku směrem do Janova. Své tajemství si vzala do oblasti obávaného Bermudského trojúhelníku. Tato brigantína, nesoucí cenný náklad průmyslového alkoholu, byla nalezena 4. prosince téhož roku plující bez posádky. Přestože byla loď v dobrém stavu, její záchranné čluny chyběly a osobní věci posádky zůstaly nedotčené. Avšak až do roku 1964 nebyl tento trojúhelník pojmenován jako Bermudský trojúhelník, dokud mu tento název nedal spisovatel Vincent Gaddis. Před staletími zde Krištof Kolumbus narazil na záhadné hromady mořských řas, které uvízly na jeho lodích. Existuje mnoho teorií, které se snaží vysvětlit jeho tajemství. Lidé mluví o mořských monstrech a dokonce o mimozemšťanech způsobujících zmatek. Někteří naznačují portály do jiných světů, ale odborníci věří, že silný golfský proud, který ovlivňuje divoké počasí, hraje velkou roli a pod oceánem se skrývají metanové plyny, které mohou narušit kompasy. Číslo 5. Křivý les. V roce 1930 byla v tehdejším německém Pomořansku, oblasti zahalené hlubokými lesy a šerým světlem, zasazena borovice. Nyní, v blízkosti polského města Gryfino, se rozvinulo záhadné kouzlo této lesní expanze. Během posledních 90 let přibližně 400 borovic přijalo neobvyklý tvar. Od svých základů, směřujících pronikavě na sever, provedly tyto stromy nepravděpodobný oblouk do U, aby pokračovaly ve svém růstu směrem k nebi. Tyto dendrologické kuriozity, i když vizuálně odlišné, jsou v plné síle a dosahují výšky přes 25 metrů. Existuje mnoho teorií, které se snaží rozluštit tuto hádanku. Někteří předpokládají, že němečtí sázející, čelící hrozícímu vyhnání Poláky, úmyslně ovlivnili růst stromů, aby je učinili nepoužitelnými. Jiní šeptají příběhy o stromech jako zdroji přirozeně zakřiveného dřeva pro výrobu nábytku nebo lodí, zatímco někteří zvažují možnost, že za to může sněhová bouře. Přesto zůstávají důkazy vzácné. Převládající názor se točí kolem lidské intervence, ale přesná technika nebo umění, které způsobilo tento elegantní ohyb, zůstává neobjasněné.
Číslo 4. Moře hvězd. Pozorujte okouzlující, zářící moře hvězd, úchvatnou podívanou, která zdobí náš nádherný svět. Konkrétně se nachází na ostrově Vadhu na Maledivách, nebeském ráji pro hvězdáře. Tento okouzlující jev láká cestovatele ze všech koutů světa. Jak slunce zapadá, dochází k surreálné proměně. Přicházející vlny zachytí mizející světlo, vytvářející nadpozemské modré záření, které proměňuje scénu v jiný svět. Je to, jako by celá galaxie sestoupila, aby osvětlila vodu, obdařující ji elektrickým leskem. Ale počkejte, nejde o hvězdy ani elektřinu. Tajemství za tímto okouzlujícím pohledem spočívá v říši maličkých stvoření, v drobném planktonu, který vyvinul schopnost vyzařovat světlo, když je ohrožen. Tento geniální obranný mechanismus jim pomáhá uniknout hladovým rybám. Intenzita této vodní záře se liší v závislosti na podmínkách, ve kterých tyto mořské světélkující organismy přežívají, což činí každoroční podívanou jedinečným zázrakem. Pro maximální zážitek s těmito mořskými planktony si naplánujte cestu mezi červnem a únorem, kdy je taneční představení planktonu na vrcholu svého rozkvětu. Číslo 3. Hora Roraima. Hluboko v džunglích Venezuely se rozprostírá říše, která přesahuje lidskou představivost. Zde se tyčí série skalnatých plošin, vystupujících více než 1800 metrů nad mořem. Tepuji, pojmenované Indiány, skrývají pokladnici rostlinných druhů, které jsou specifické pouze pro tuto oblast. Po staletí tyto záhadné výšiny lákaly dobrodruhy a spisovatele. Vyprávění Sira Artura Conana Doyla o výstupu v ztraceném světě poutá představivost, kde objevitelé narazí na živé dinosaury a dávno vyhynulé tvory. Ačkoliv někteří považují toto za možné, složitost terénu stěžovala komplexní průzkum. V roce 1989 výprava německého objevitele U.E. George pod záštitou National Geographic nenašla žádné pravěké bytosti ani fosilní stopy. Přesto zůstává většina 44 čtverečních mil Tepuji neprobádaná, čímž se udržuje stálá naděje, že na vrcholu hory Roraima se skrývá záhadné útočiště, kde přežívají ozvěny minulosti. Číslo 1. Kruhové skály v Pensylvánii. Na kopci v Pensylvánii se rozprostírá pole plné zvláštních skal, o jejichž původu nikdo nic neví. V okolí není žádný vyšší útes, takže sem nemohli spadnout během sesuvu půdy. Místní obyvatelé tvrdí, že tyto skály byly na tomto místě dokonce ještě před příchodem evropských kolonistů. Věří se, že jde o přírodní fenomén bez známé příčiny. Zatímco vědci si nad tímto objevem lámou hlavu, zajímá je ještě jedno významnější tajemství. Tyto skály vydávají neobvyklý zvuk, když do nich udeříte. Vydávají zvonivý tón, který zní jako činely na bicích. Existují některé teorie, které by to mohly vysvětlit, ale stále se zkoumá, proč vydávají tento zvláštní zvuk. Pokud udeříte do jedné skály, zvuk sotva uslyšíte, protože tón je nižší, než dokáže lidské ucho zachytit. Avšak pokud udeříte do více skal zároveň, tóny spolu interagují a vytvářejí zvuk, který můžete slyšet. Pokud víte, proč k tomu dochází, sdělte nám to dole v komentářích. Tak to je vše pro dnešní video. Děkuji za sledování a uvidíme se zase příště.